Ahoj, já jsem Maky a vítám dneska se u Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme medvěda. Ano. A máme tady novou mapu, nebo je to event vlastně na Vánoce, kdy můžete dostat medvěda, kde zabijíte obrovskýho medvěda. A chce se mi kašlat. Takže, vypadá to hustě, teda je to takový naprd, že vlastně medvěd po vás bude střílet koule a já nemůžu chodit. Dobrý, už můžu. A může tady i ničit věci. Tady se nám povedlo, že tyhle ty dvě iglů zničil, ale já jsem se našla krásnou do prčic, on už tam je. Já jsem ještě nešla na své místo, takže no, máme krásného medvěda, má životy a musíme ho zabíjet. Samozřejmě proti nám útočí a může nám to ubrat život, jako mi to ubralo předtím. Samozřejmě tímhletím takový světelný koule. Které jsou úplně na prd, protože to projde i věc má. A no. Pak háže takovýhle koule do prčic, tak tady už je blbý místo. Minule to vycházelo, tentokrát to nějak nevychází. Hází moc nahoru. Jako koukám taky jako docela au au au. Že jo, nějak nahoru háže. Ale jako není to ovládaný teda člověkem, jsem zjistil, je to opravdu jo. Bot. Já to normálně počítač a dostanete medvědy. Vlastně jedna v minulém, když jsme to začali k němu, tak dostal jednoho medvěda a já, když jsem vlastně já jsem umřela, tak jsme to dali ještě jednou a dostala jsem úplně jinýho, takže můžete dostat více druhů. Samozřejmě pak vám tady padají takovýhle ty, jak se tomu nadává? Rampouchy. Rampouchy, ano. Já jsem chtěla říct krystaly. Tak ty jsou taky naprd. Taky to asi jako nejvíc, ale zatím mě možná asi teďka ani nezasáhly. Tyhle ty mě koule to a světelný světla jsou nejhorší. Teda. Mě hodněkrát. Jo? Já jak jsem byla teďka vždycky na něčem, tak je takový, tak mě nezasáhly. Jo, vidíte, teďka tady tohle zničilo. Jinak je takový i naprd, že vlastně můžete střílet, i on může střílet vlastně přes věci. Má ně přes stromy, všechno, že jo, takový naprd. Ale je to taky fajn, když že dostanete prostě medvěda zadarmo, když se to tak vezme. Jako jo, no. Jenom a prostě musíte co? Zabít. Jenom prostě střílet po něm a jo. Musíš prostě párkrát víckrát ho zabít, protože no, abys dostala všechny ty všechny, no. Médi. Určitě teda nevíme, kolik jich je přesně, takže jestli to někdo ví, tak to napište určitě do komentářů, kolik jich je přesně. Zatím jsem napočítal minimálně 3. Jo? A vidíš, tak třeba jsou jenom 3. Mám jenom jednoho. A tak aspoň něco, ne? Jo, to jo, zase. Už má jenom 1000, což je super. Jo. Nevadí, Vendo? Aaaa, tíkám. Tak jde, nevadí, Maky? Mě netrefil. Dobře. Mě netrefil. Mám 42 ještě. 42, já mám 55. A už má jenom 500. Právě, takže to mám 51. Šla jsem k němu blíž. To by mohlo jít. A taky naprd, že vlastně stojí jenom na jednom místě. Tak víte, kdyby chodil, jako jo, sice jo, chodí trochu, ale furt je jakoby na tom jednom a samém místě, jakoby skoro. Jo. Máme to. O, máme to, super. Máme já to jsem krásně. Dostal toho? Pernička jsem prej dostal, gingerbreada. Já nevím. Hustý. Já nevím, jaký ho jsem dostala. Já se jdu kouknout. Oh, blizzard jsem Ježiš, dostala. Ten gingerbread je tak divný. Já mám blizzard. Mám prostě, i kdyby si byl to na severním pólu v iglu. Chápu. Maky, Maky chceš, abych měl toho gingerbreada nebo snowbeara, kdyby ale je to na tobě. Je to na tobě. No tak já budu gingerbread a bude to dobře. Sranda. Mohli bychom dát, mohli bychom si dát i normální mapu, že takový to, zase taky jako oddechovka, zkusit i něco jiného. Je škoda, že sem nedávají jiný mapy. Chcete lap, jo? Jo. Ne, no dobře, no. A všichni. Že prostě zkusíme i normální hru, že tady vlastně jenom furt jenom zabijte a čus, to je všechno. To je právě škoda, že tam jakoby není nějaká. Není to jako udělaný jako no. Minule vlastně s tím Halloweenem, s touhletou mapou a že tam nezůstala i. Tohle je takový, zabiju ho a co? Jo. Takový nudný. Jsem normální. To, o tom bych pochyboval, Maky.
Lidi, zapte ho, prosím. Zapte ho! No, ne, a kde seš přesně, Maky? No, vždyť jsi okolo mě šel? Já tě neviděl. Ale viděl, Vašku. Ty jsi se akorát otočil, vidíš mě? A jo, máš štěstí. Já už myslím, že mě tady chceš oblafnout. Až mě z tebe začal svědět nos. Ale tady bude... Jo, puzzle. A burger potřebujem. Jo. Šedivej, nebo bílej, nebo co to je? No, šedivej. Když má těch lidí, kolik do nám. A tady ne? Jsou dva, ne? Nebo jeden? Dva, myslím, tady jsou, ne? Jo, to ti nepovím. Myslím, já vždycky že... nevím. Jeden. Jenom jeden? Dobře. No a tady někdo vyhazuje prachy. No, šma... já tady mám fidget spinner. Nevadí tady nic. Vadí, nechoďte za náma, prosím. Je to otravný. Je to hodně otravný. A mně přijde, že si na to stěžu v každém videu. Jo, já taky. Už. Protože bylo to fakt otravný a všichni to furt, jo, běžím za tebou. Ale dobrý, jo, nic. Fakt to nedělejte. A už tady ta holka má ten, ten, jo. Má burger, já mám barvy, jakoby, co můžu tady klikat, ale... Já si taky vezmu burger, protože... Medvěd! Máš ho tam, jo? Jo, jdu za váma. A jo. Já jsem se skryl, ale nevím, jaký jsou ty barvy. Nevadí. Já jsem v černý uličce, do prdele. Až tak? Jo. No, já mám další červený, nebo ten, mám dva puzzle vedle sebe. Ano. Takže já to jdu udělat. Ne, já jsem tady jenom obešla, boha. No, nevadí. Tady je to takový naprd, že nemáte unikovou cestu. To teda. Že vlastně... já chci jít ale jinudy než ty. Ne. No prdele, medvěty. Zkusíme ho obejít, tak ne, zašeli nám. Ok. Ještě jeden puzzle, Maky. Aha. A už to budeme mít. Ne. Medvěd. Ne, medvěd. Tam je, já potřebuji tam dát ten puzzle. To jsou ty barvy, no, já ty barvy nevím. To máš puzzle? Ne, jo, vy jste tam už dali ten hamburger. Já ho nemám. A dali ho tam. Já vůbec nevím. A nevíš, kde byl? Ne. Ale tak když tam chybí jenom jeden a jsou to jenom ty barvy. No asi jo, ale to je 12 sekund, Maky. To dáme v klidu. Dýcháme zhluboka. Nádech, výdech. Dobře. Jo, burger tam je. Jo, dobře. Tak si musím udělat fotku s burgerem. Ne, díky. Cože? To je dost divný týpek, to fakt bych neriskovala. Já myslím ten tvůj, co máš. Ok. Jinak v shopu máte taky nový medvědy, ale takový to jakože nic moc, takže... Jsou to taky nic moc. Úplně jako zbytečný bych řekla. A jinak nějaký efekty... Bych řekla, že tady žádný nový taky nejsou. Asi tak. Což je celkem škoda. No, je to škoda. Ale tak nevadí, aspoň nějaký skiny zadarmo, že jo? No ne, jasný. Nemusíme nic kupovat. A co dáme teď, Maky? No, uvidíme, co tam bude za mabu. Ah. Dáme místnosti. Dobře. Event jsme už dělali, nepotřebujeme. Maky oblíbená zase. Na, na. No tady ta mapa, jo? A jakdy. Oh. Jakdy. Aha, jeden survivor a všichni jsou medvědi. Oho, no vidíš. Aspoň se koukneme na ty medvědy. Já bych celkem nechtěla být ten jeden člověk. To teda. Nechtěla bych být. Já to taky nejsem. Za to jsem. Dáme si fotku v medvědech? Jo. Ježiši Kriste. Který seš ty? No já jsem perník. Perníček. Je, ty máš hezky u tom. Jo, to jsem já. Koukej, co mám já. Počkej, tak. Já si jaký udělám fotku. Už mám fotku. Se mi líbí, jaký. Bože. A ten nádok něčemu dobrý, už můžu jít? A, jo, ale ten tvůj se mi hodně líbí. Hezkej byť. A ten můj perník, koukej, jak se tváří. Když jde. Jaký děsivej. A jdem jinam než ostatní, oni jdou jak ovce. Tak pojď sem. Tam všichni byli. Ne, ne, jo, tady jsou barvy. Nikdo tady není. Tady, oh, to je nějaký černej. A jo. Inky. Vypadá dobře. Já si myslím, že bude někde vzadu zalezlej. Já si jaký myslím. Tady je cheese.
Tady nikdo není. O, taková prasklina, tý jsem se snad nikdy nevšimla. Fakt? Ale nevidím zatím teda nikoho. Já zatím taky ne. Kdyby aspoň tady bylo něco slyšet, jakože nějaký, že chodí. Tady je puzzle, ale není udělaný. V podstatě, když se tak vezmeš, tak toto je v podstatě jediný mod, ve kterým za tebou nemůžou běžet, protože nevědí nikdo, jaký máš B. Jo, přesně. Ale to jeden puzzle už stihl udělat. Cože? A už ne. Už je mrtvý. Jajajaj. Nevadí. Nevadí, byla to taková rychlovka. Jo. Dám ještě jednu? Jo. Dobře. A jakou? Nevím. Chceš dát event nebo? Ne, event bych už nedávala. Dobře. Jeden stačí. Tak si dáme mapu. Jo, dobře. Dáme si poslední... Drž hubu. Dáme si ještě poslední hru. Dáme klasickou hru ještě. Že event už nemusíme dělat a... A mohla by tam být třeba, nevím. Nevím, kterou bych chtěla být. Monochrom. To je jasný. Protože školu jsme už měli, takže zbytečné. Chudák Adam. Smůla. Ano. Kolik máš vůbec procent? 22. Máš víc jak já, to je hrozný. Jezi si chudinko moje. To je mi líto. No a co seš teď? Filip je medvěd. Aj. Docela zvláštní, předtím jsme bývávali celkem často, teď vůbec. No, tak ono to je náhody, když se tak jakoby vezmeš. Jakoby jo. No, vidíš. Já ti bych taky. Chtěj bych to. Už je tady. To byl dost divný zvuk. No a co? Jakýko, no a co? Mě už honí, víš. Jo tak, já mám sýr. Jo? Jo. Mám sýr, no. A co s tím sýrem budeš dělat? Strčím ti ho do zadečku. Barvy tady nejsou. To byl samozřejmě vtip lidi. Dobře. Nebuďte jako Venda tak naivní, že bych to udělala. A pak? Já to fakt udělala. Ty jsi blbej. Ty jsi ale vocas. No, já už dělám první puzzle. Jo, já tady šla do uličky, kde vlastně... Jo, vlastně ona tady někde ta... I ta neviditelná místnost. Jo, no ne místnost, ale okraj. No jasný. Hele, barvy jsou asi už udělaný. Jo, barvy jsou už udělaný, hustý. Další puzzle. Medvěd! Si to představte lidi, takhle maky bude řvát i v lese, když třeba jí tam najednou medvěd tam napadne. Dávám štíz. Super. A šla jsem do podzemí. A medvěd asi nešel dobrý za mnou. A v podzemí jste to už udělali? Jo, to už tam mám. Jo, to už tam je. Doufám, že teďka nevylezu a ten medvěd tam nebude. Dobrý, fuh. Ne. Jo, tady je, hlavně někdo začal, ale nedodělal ho. Tři tyčky tady chyběly. Tři tyčky. Nechápu. Takže máme další. Ano, máme všechny. Super. Takže teďka už stačí jenom kempit. No pr... Ty vogu, teďka jsem se fakt lekla. Tam byl u tebe? Přímo. Ale on má ten toho černocha, toho černýho. Jak chodí po dvou nohách a nemá ruce. A běží furt za mnou a já nemůžu už běžet. Je! Aha. A já vás tam navedu k němu. Ty seš hajzlík. To já teďka fakt měla infarkt. Chápu. Ale utekla jsem, zbavila jsem se ho a navedla jsem ho na ostatní. Seš hajzlík. Jsem škodolibý člověk. Až ale musíte uznat, že to fakt bylo dobrý. To zase jo. No vidíš. Prý, OK, máte vin. No, OK. Ty byl zase jsem ho potkal, já na ní fakt mám debilní štěstí. A nebo jde furt za tebou. Pro nás sledujete.
Už mě to začíná štvát. To celkem chápu. Ale tak dobrý, máš to, to dáš. Dobrý, ne? Už jsem myslel, že skočí dolů. A on neskočil, divný. No, já ho mám tady. Dobrý. Sebe. Takže zůstaneme hezky tady venku, dole, teda dole v podzemí. Máme to. A máme to, super. Prej, ještě byly divný zvuky. Ok, lidi, tady bych to asi nechala. Events je dobrý. Ale zbytečný, tak jakože nemůžete to hrát furt. Takže tak a uvidíme se určitě u dalšího videa s Vendou, takže se mějte krásně a čus. Čus.